dnešním díle půjdeme zachránit Williama. Vítejte od Dying Light the Beast. Koment mikrofon číslo 1. Užívejte video. Dejte like, pokud se vám líbí. Až naposled, prosím. Až na konci videa. Pokud to dokoukáte. A nebo uprostřed, to je nejlepší za mě. Užijte si video. Jdeme na to. No, jak bych to řekl. Já jsem už tvůrce, který je už trochu známější, takže 22 odběratelů už něco jako za rok znamená už něco maličko, jo, podle mě jo. Takže já jsem si říkal, že dáme jeden díl na Dying Light the Beast v New Game Plus. A máme zde nové aktivity, to vás bude bavit. Počkat do noci, let's go. Doporučovaná úroveň číslo 1. A my máme ještě starý levely, ani 1. Jo, prostě to je. Mimochodem, už se přechystávám už pro vás první recenzi. Stop 3 her. Tohle to bude druhá recenze. Druhá a prakticky já z toho udělám první, druhá, třetí. A protože nejzajímavější bude, že ty verze chci vydat dřív. A tak dále. Takže co jdeme dělat? Jdeme dělat misi. Představ si to. Jdeme dělat novou aktivitu. Nový valetoilové. Nepřátelští, samozřejmě já osobně se zvědavej. Samozřejmě ta úroveň je úplně šílená, já jsem si měl před New Game Plus se nalevelovat na max a připravit se, ale dobře no, tak o tu jednu úroveň to zvládnem. To je zábava navíc, takže proč ne, viď? Tedy valetoilové. Jo, to je kvůli tomu nestu, že? Nevadí. Mám tu tohle. Nic. Nebo takhle prostě. Peněženka, prachy aspoň. Jo, to je dobrý, ale dnes je hlavní, ne, pokud já vím. To je ono? Ne. To je ono. Ne, to jsou randomáci. A piltka, jo.
Národní park, to se nepochopil ještě. Jednoduchý důvod, protože tady jsou banditci. Jdeme na to. You're mine. A máme New Game Plus, to znamená, že máme první, druhý level. Ano, znamená to, že... Pokračuje jako druhý level. No, prostě Dying Light the Beast, jako nehledej v tom nic frustrujícího, složitýho. Krásně čistý rytm. Aha, asi zase schodil drobe. Haha, pojď sem, jo, plamínek. Plamenujem. Dobře. Tak jo. Tak. Dobře, co je důležitý? Můžeme dropnout. Zahodit, ok. Dobré. Ty vole, nice, kámo! Moje první zbraně, které jsou na třetí... Ty... Borající! Ty vole. Kámo! Hatchbagy na třetí level. Hele, já jako... Service cars. Most are still operational. If you run out of gas, other cars and gas stations can help with that. Ale my nemáme označený tady nějakou tajnou lokaci, ty vole. Která je asi ve skále pravděpodobně a tak dále. Hele, dobře, pokračujeme v tomto úžasném partování. Hele, otevřeme si zbývající mapy. Co je v New Game Plus zajímavý a nový? Já vám to hnedle vysvětlím, protože vyjde recenze. Mimochodem na druhé místo jsem nakonec nepřiřadil tu hru, kterou jsem říkal. Já vám to řeknu. Na druhém místě bude... Na třetím místě bude For Avalon. Tiny Grail for Avalon. Ta hra mě fakt zaujala. Já vám řeknu proč za chvíli. Prostě For the Avalon mi připoje něco jako Elder Scrolls hru. Vylepšenější a zajímavější. A víc jako na taktiku. A víc na to vybírání. A víc na to levelování. Ale jednoduchost a krátkost v příběhu. Není to přebejtěný, ten příběh je prostě kratonkej na principy klasického příběhu. Nice. Milujem hudbu tohle. Miluju tu hudbu. Jo. Mimochodem v té hře, ten Grail, jsem si našel momentálně takovou verzi, která je trochu starší. Takže je to i zajímavě koncipované, že to není přehnaně na grafika a zrovna jsem plánuju to po této sérii odehrát. A je k tomu jediný důvod, je tam přídavek. Je tam přídavek, za který budu zaplatit. A ještě mám tu ještě nějaký novinky, ale prostě ty budu řešit až pak. Já tu mám hlavní věc, jedna z věcí, tu mám Kingdom Come nedokončený hardcore mod, ale přemýšlím, že možná ten hardcore mod dodělám individuálně a potom udělám jako ostatní části, protože co tam v Kingdom Come 2 je, co se změnilo, to je konevsky zajímavě koncipovaný. Jo. Máme tu? No tak to budou volatilkové, pěkně lítati.
Pojď. Karačo, pojď. Klasik. Jako za starých dobrých časů. Jako za mých mladých let, kurva. Kámo, to je masterpiece, tyjo. Počkej, co ti já... Yikes, já mám tohle. Dobře, no dobře. Já se omlouvám, já jsem dneska trochu... Začal s tou hrou pozdějc. Mám celkově před Vánoce vytížený týden, takže já... stříhám recenzi a zároveň top 3 se snažím už nějak pomalu hledat. Já jsem říkal, že teďkom odehraju ten Greatville Avalon po Dying Light the Beast a Dying Light the Beast tam chci ještě něco předělat. Chci vydat ten nový díl na New Game Plus, 3, ať to dává smysl. A pěkně hodím, udělám vlastně upgrade těch svých jako všeobecně všech složek. A já se tam nedostanu. No já musím jako... Co číha? Prostě... Tohle mi skázelo. Já musím jinak. Zdravím tě a vítej u mýho epického partu na hru Dying Light the Beast. To na můj mikrofon komentování na tu hru, jak už jsem říkal. Dneska zažijeme tyhle ty věci. Včetně speciální mise, pro který děláme pro toho člověka. Toho borca děláme. A jdeme hledat... Williama. Ne! Ty hovor. Kámo. Silové pole, dobré. Jdeme hledat jeho otce Williama. Ano, nezapomněl jsem to. Mimochodem toho syna v tom levelu budu chtít tam zaonačit. Kámo, já nevím, mě to fakt připomíná Resident Evil. Já si nemůžu pomoct. Já se těším asi na Requiem. Requiem bude poslední část série. Doufám, že to bude epický a že to bude stát za to. A že ten mutant bude úplně brutální. Bude brutálně se rozpínat. Ne, fakt bych si to přál, je to závěrečný díl, ať je epický, ať je dlouhej. Pořádně dlouhej. 25 hodin třeba. Ať je to open world. To nebude asi, ale rozhodně. Připomínáme to mimochodem starý dobrý časy s Aidenem Pilgrimem. Ta vila vypadá totožně jako nějaká speciální věc, no. I když to je Techland. Mimochodem Techland chystá nějaký updaty, DLCčko a možná novou mapu do budoucna. Jako hádám, protože ta helikoptéra Giary vám pěkně zamávala na konci, pěkně jako dala prostředníček a řekla bye bye, uvidíme se příště, a prostě Carl řekl, že se uvidíme příště, že se na to nalepím příště, to znamená, že Carl tím chtěl říct, já se vrátím pro tebe jednoho dne. No a začíná nový příběh, dává to logiku, že? Hele, já se omlouvám, že nebude ta top 5 to of and Still Ashes. Bohužel pro mě je fakt zajímavý ty survival prvky. V tamté hře ty survival prvky jsou, ale prostě ty si vlastně ve Fort Avalonu můžeš fakt rozhodnout prakticky, co udělá s tím záporákem. A navíc hlavní pík té hry byl jenom kvůli tomu, že se neměl Gothic. A na Gothic se těším opravdu hodně. Mimochodem, až vyjde druhý demíčko, tak očekávejte. Já se umluvám, že tady běhám jenom. Sorry za ten vítr. To bylo jednou. To jsem foukal do čeho, víš?
Jak si užíváš tohle video? Dej like a koment, sdílení. Sorry. A svůj dej odběr, like, potěší. Konec zvláštění. No co no? No nekoukej, dej ho tam, šupidup. Už mám 22 odběratelů, chtěl bych to více, ale já vám jsem vděčný, ale pojďme tam dát, já nevím, zatím 25 a bude speciál, třeba, já to video asi vydám dneska, mám chuť, mám náladičku, takovýhle krátký oznámení. No a samozřejmě, pokud budete chtít New Game Plus začít, můžete, ale ten speciální odměn je na první level, aby se zbavili, hej, on je to levelovej, tak musíte mít 14. level, abyste vůbec New Game Plus zahájili. A já se tam někde Ne, nejsem, protože hledáme Williama, tak to je v pořádku úplně. Let's go! Eli mi dal klíček. Tak jdeme na to, let's go, můj nejoblíbenější část mise. Což je zachraňování survival. V dnešním díle jdeme zachránit Williama. Vítejte u Dark Knight the Beast, koment, mikrofon. Jdeme na to za 3, 2, 1. Teď děkuju za sledovanost u minulých videích a tak dále. Dej like. Děkuju. Čau. Jdeme do videa. Fiu. Netopejři? Kam ptáci to nebyly, ale netopejři, jo. A tohle je fakt ten William, viď? To oblastním William. Já si zkontroluji gigabajty na disku a jdeme... Ano, to je ten William. Nejzajímavější cutscéna bude, tak si to užijeme společně. What do I do? What do I do? William? Eli? Eli, my boy. What are you doing here? Head home. Right, okay. But come with me, Dad. Let's get you back. I'd like to, son, but I can't. Let's get going. Come on. No. What do I do? What do I do? No, son, we needed their support, their food. Look, things were bad. Had to help bring them here. I did it for you two. For you. For Mum. Uh-huh. And what exactly did you do? No. Easy. You can tell me. The police. They received orders. They rounded up the people, the unvaccinated. Searched for a place to put them in. All I did was point out the place. Okay, so you transported them. But why come here? The first one turned. They were cooped up in there. God, those screams. Oh, they're still down there. They're all monsters now. Have to put an end to it. Help me. And how do we do that? There. Explosive charges. Got to hook them up. Put an end to it. Destroy it. And where'd you get the explosives? Not me. The authorities. They laid them. Didn't get a chance to detonate. They were supposed to do it, but, well, it was chaos. We had to escape. Oh, down there they were in prison for years in those... All right. I'll help, but then we head back home, okay? Yeah. Good that you're here, my boy. We'll finish this together.
Dobře, dobře, takže evidentně otec tady Williama, ne, otec William tady zřejmě byl v apokalyptický části, kdy musel vlastně napráskat zraněný, ne ty nakažený, což ale chápu, že jako ho to možná štvalo, jo, protože ne každý chce být snitch, že jo, ne každý mu to vyhovuje, já to chápu, hej. Tak, ale my teď tu máme složitou situaci velice. Jelikož máme špatný look, to je další situace špatná, ale máme Perry weapon, že? Tak generálně počkat, upravit. Upravíme. Bra. Kamu ty motivy? Oh. My god. To zbraň je sick. To zbraň je fakt sick, podívej na ní. Podívej na tu nádheru. To bych měl. A chtěl. Zbraň je to opravdu uchvatná. Mimochodem, tenhle příběh je velice tragický, takže v mnoha rozměrech. Špatný tohle. No, a ne pro mě. Ham. Jo. Mimochodem tohle to nějaký borec udělal do hlavního questu. Tyhle jako považoval jako vedlejší aktivita pro NPCčko daný. Možná, že v průběhu to bude jinak, ale já jsem si říkal, že pro vás budu mít v první díle tuhle pecičku, když je to New Game Plus, proč si neudělat nějaký quest zajímavý. Mimochodem, dobrá zpráva pro vás, už se mi zlepšila kvalita videa, já si myslím, že už to teď bude ještě lepší. Já si myslím, že už jste to jednou u mě zažili na kanále, ale ono to není jako dobrý míchat s nejvyšší kvalitou, s vysokou je dobrý míchat kvalitu v tomto programu úžasným, je potřeba spíš míchat kvalitu programu s milionem s těžkou, protože těžká mi způsobuje na 92. bitrate mi způsobovala sekání a tak dále. Už jsem to pochopil, bohužel byla jiná verze v Kingdom Come 2, kde se to projevilo. Sorry, já se musím smát. Je to freaky práce. S freaky borcema, tak musíme. Jo, to dělají tyhle ty, že jo?
Já jsem nedostal ani jednu cenost od nich. Neukládá se to, no. Ten loot se neukládá, ale je to výhodný, je to pro ty, co failujou hodně často, aby nestrácel tolik lootu, že? Dark Light jednička dvojce si hned ztratil. Ještě loot, bylo to autentický. Let's go! Další. Dovednostní bod. Legendy. Jo. Tak. Uči pádu odolnost. Let's go! Okay. Jo, nic, velký nic. Jasně. Ukáž? Jo, nějak to vymyslím. Jaj, už se to tady nějak protahuje. Tak znova. To nebylo moc přímočaré a chytré. Mimochodem Ubisoft zase chystá další věci. A my máme dokončený Avatar. Chtěl jsem ho dokončit. Docela mě bavil ten Avatar na to, že ho vůbec nesleduju, tak hra byla úžasná. Jo, prostě opět mohl si tam budovat svůj charakter. Neříkám, že tam bylo všechno stejný, ale prostě mě tam baví to rušení té zbroje a taktizování a vylepšování a tak dále. Jako všeobecně, víš? Klasický Ubisoft hře. A na Avatara si mohl dát taktickou vestu, takovou vesničanskou v podstatě. Mírně řečeno přesně. Tak. Let's go! Druhou. Alright! Další máme najít. Já bych tomu jako neříkal, prostě jednoduše máš to najít a je to jednoduchý, ty vole. ne, určitě ne, jako tohle si nedovolím. Dej mi svůj loot. Makej. No, to si nechám líbit. Kámo, tady je 9 mm, ty vole. Kolik jich tu je? Těch velkých. Těch velkých valetonů, vole, který vylučujou něco. Který furt vylučujou něco. Hnojky, pryč s nima. Fuj, tam dělá něco na záchodě, to je nechutný. Kámo, yeah, let's go! Metalová atmosféra, ty vole. Ale...
No, ta hlava mi vždycky dostává, to je neuvěřitelné. Bro. Krásnou fasádu, bro. Nakonec. Divadlu to stačilo. What the? Jaká farma, kámo? Jaká farma? Hej, já reálně sbírám body jen tak. Já už mám 5. level. Co to je, kámo? Co to je? What? Teď teprve vidím, že tam má, že to má nějakou odměnu. Wow. Další odměna. Přítel alpinsty. Hele, no, dobře. Zobrazit všechny odměny. Hele. Let's go! Let's go, kámo! Podívej. A o tohle... Přesně o tohle stojí šerifská ta 15 level. Let's go! Kámo, let's go! To je hustý. A hele, reálně... Já si nic teď... Nějakou dobu nebudu hrát nic jiného, podívejte na tohle. To je drip. Bra. To je look století normálně. Hej, já... Techland to opět dokázal. Season za žádný blbý mini transakce, ale klasicky za levelování. Let's go! A máme novou pistoli. Ukáž, já budu úplně... Já ji mám v inventáři. Já ji mám v inventáři v hlavní linii. Ty někde úplně v safe houseu. A já to nemůžu. No tak budu tam moc. A to se teď objevilo, teď mě to došlo. Proč to jsou tam ty byly odměny, takže hele, takhle. Já vám to řeknu takhle. Pokud někdy budu hrát takhle do Beast, tak já udělám to tak, že z jiný kampaně udělám prostě New Game klasickou verzi a potom to přetáhnu na New Game Plus. Já bych jsem si chtěl ten začátek projet docela sám někdy. Víš, jakože to... co bych vám mohl říct ještě? Co je za novinky ještě tento rok? Tento rok se úplně zbláznili. A hromada novinek, hromada her. Great Mill Avalon vyjde na konci... Za 4 dny vy blázinci do Avalonu dají Great Will for the Avalon. To je mimochodem saga krále Artuše, mimochodem. Tak tam normálně dají DLCčko a já mám peníze navíc. Takže dobrý. Sorry, já jsem nějaký energický dneska. Tak jo, hele, kde to slepíme? Dokončíme to, aby jsme tady nebyli... No... Ne, to mi neříká nic. Vecnou. Ale tohle nemám rád. Novinku. Kamu, já mám takovou radost, let's go, sorry, že mám takovou radost, ale ty vole, to je vlastně zdarma Season Pass a nemusí za to platit. Ty podělaný mini transakce, který prostě do Valve je tím známý, že prostě dává mini transakce. Ubisoft, který dává taky mini transakce a tohle máš prakticky zdarma. Ani
speciální edici nepotřebuješ? No to je konec, já nemám speciální edici. Já vím... No? Tak pojď! Na férovku strachu. Takzvaně. A říkejte si, co chcete, prostě odměny zdarma jsou ty nejlepší. Ty si koupíš hru a prostě nečekáš, že jako musíš zaplatit hromadu peněz kvůli mini transakci. To je fakt jako skvělý, kámo. To je prostě... Já jsem v tomhle toho stará škola, já to nechápu ty mini transakce. Na druhou stranu občas si ten skin... Kamo, sorry, já tam měl profil svýho známýho, sorry, já to musím předušit. Já nevím, jak tohle YouTube jako vybral, že jo. Každopádně, no. Tak každopádně je tady, v tomto videu je tvrdší vyjadro a snad to nikomu nevadit nebude. Kamo, no tak. Já mám dneska takovou radost, jo. Teď na konci dne. Fakt jako já jsem odpoledne makal na ty Vánoce jak po ten točkovanej. Tady přijde prostě situace. OK, let's go. A pak prostě přijde situace, kdy si uvědomím, že je vlastně dobrý, že takhle The Beast hledá. Já jsem si říkal, kde najdu ty odměny. A hulala, stačí, když máme 15. level a dostaneme tu šerifskou tornu, tu speciální... no, ona vypadá skoro jak Craneova. Skoro vypadá Craneova, ale hele, dejme tomu, já to musím... Já si nemůžu pomoct, já to musím znovu ukázat, tu odměnu. To je úplně podobný, tyjo. Jo, je to úplně stejný, akorát, ukáž? No. Spíš na novou úroveň, ne. Počkej. Jo, aha, dobře. Z nějakého důvodu má rukavici a to prostě zpřízuje. Ale jo, 25, dobře, dá se to už, teď máme 5000, to půjde rychle, ono se to nezdá. Tak, co tady máme dál? To je Game Fury, takže dobře, pokud jsem to pochopil správně. Ne. Kamo, tak děláš si. Ne. Hraničářská bunda, pozor. Takže je to set, oddělený set, takže jo, bude to v podstatě jako oddělený set a podívej na to. Jo, v podstatě se to rovná lepší Karlově bundě, což je hezký, což na to se právě že těším. Je to moc hezký, bude to určitě mít hromadu zbrojí, je to stříbrná, za 10. level máš stříbrňáckou. Což je super. Kvalitu. Já chápu, že to má takovouhle rychlost. No co krajina to, co to je fakt ty očepice, já mám dost. Okay, I've connected the charges. It's time to get going and seal this tomb. Sam? Yeah? Could you, would you... Hard for me to say this. I'm sorry. Just say it. It's okay. I'd like to ask you for one more thing. Yeah?
Can you give your old man a hug? Sure. Forgive me. I was weak. Let's get going. No. I should stay here. Take this. Wish I had something better to offer you. But why are you... Run away, son. William! Goodbye. For fuck's sake, William. All right. Gotta bring this to Eli. No jo, takový je život, no. Obětoval se. Bylo to jako smutný, ale... bohužel... lidi dělají, některý lidi fakt dělají to, aby zachránili svého druhá jenom chuj blbosti, víš, takže... klasicky. Prostě hold... Willem to chtěl, tak to má, tak to měl prostě. Jako je mi to líto, ale bylo to tak. Mimochodem kvůli tomu 25. levelu by jsem chtěl, jako měl a chtěl motivace nějaký, který budou mít smysl, víš, takže... Ty skály jsou husty. No jo, on to prostě spustil, že jo, a... obětoval se za ostatní, že jo. Pro dobrou věc, takzvaně. Mimochodem vtipně je, že já budu muset ještě dát ten začátek, aby se neřeklo. Ten začátek do videa na Princetonu. Na druhou stranu je to pár vedlejších questů, který z radosti udělám. Skoro mám hotovou recenzi, ale vydám to až po první recenzi, takže sorry, že možná to bude trvat díl, do Vánoc to chci stihnout. Pak ještě budu hrát znova. Já musím načerpat inspiraci a navíc pro vás vybranou videjko. A tohle videjko vyjde buď dneska nebo zítra, chtěl bych to udělat nejpozději zítra. Ale kdyby jsem ten gól chytnul dneska, bylo by to skvělý. A spíš zítra, no. Dneska nemám čas, ono to vyšlo jinak trošičku. A udělám už nějakou složku. Jak říkám, videjka budou o něco kvalitnější, jo, o něco. Ne o moc, ale viditelně nějak budou, jo, co jsem viděl, tak ten se střih. Wow! Fuck. To bylo několik hodin. Final fuck. Ale jako není se moc co divit, pardon. Jo, ale hele, odměna na 10 level bude zajímavá. Jo, a já si vyzvednu tu pistolu, viď. Prohlídneme si ji rovnou, že? Se mohli. Kde je
Nejbližší safe house. No, nedá se nic dělat. Let's go. Je to blízko hlavní mise, tak jdeme na to a... sorry, nechci, aby to trvalo to tak dlouho, kvůli zoomerským povahám. Tak jo, objevíme se v safe houseu za 3, 2, 1. Jsem zpět. Tak. Skrýš. Let's go. Revolver nezajímá mě už ne. Tak a je to tu. Tak výborně. Ukáž. 1300! No neříkej dvakrát, bratře. Nádhera. Jo, další mexická barva, super. Cool. Tak jo, jdeme dál. Eli, I found your father. Alive? Not anymore. How? He was haunted by his sins, by the things he did to protect you and your mother. Did all that for him fucking self. Struck those damn deals so he'd feel big and mighty for a brief moment. Fucking Ranger William. With the ear of the police. Either way, he's gone now. He blew up the caves and stayed inside. Oh. Right. Did he say anything before that? About me? He wanted you to forgive him. Then why'd he run off? Again. Like a coward. Fuck him. Eli. And that's your past, but... There's no but. Look, I appreciate it. We're done here. Wait. He also wanted you to have this. That thing. Shit's worthless to me. Keep it. Are you sure? Said I don't want it. Okay. Take care, Eli. See ya. Doufám, že se ti video líbilo, podpořte lajkem, komentem, odběrem, sdílením. Já se na tebe budu těšit příště a čau. Užívej den, noc, záleží na tom, kde seš, kdy se na to video koukáš a tak dále. Děkuju. Lidi, jste opravdu skvělá komunita moje. Ahoj. Děkuju. Uvidíme se příště, čau. Žum.